Vítám vás u tohoto návodu, ve kterém si ukážeme, jak můžete připojit PlayStation ovladač k Xboxu. Nejprve půjdeme do nastavení a v nastavení si otevřeme zařízení a připojení a následně tedy vybereme vzdálené funkce. Zde je důležité povolit možnost vzdálené funkce a když to budeme mít zapnuté, tak si vezmeme do ruky náš mobil a stáhneme si tam aplikaci Xbox. Po stažení si aplikaci otevřeme a klikneme na přihlásit se. Zde je důležité se přihlásit ke stejnému účtu, který používáme na Xboxu. No a když budeme přihlášeni v aplikaci Xbox, tak poté si na mobilu otevřeme nastavení Bluetooth. Následně si vezmeme do ruky PlayStation ovladač a zapneme na něm režim párování. To uděláme tak, že podržíme tlačítko Share a PS Button a budeme to držet do té doby, než se ovladač rozbliká. Když se nám rozbliká, tak se nám tady zobrazí v telefonu, klikneme tedy na mobilu na PlayStation ovladač a spáruje se nám PlayStation ovladač s naším mobilem. Pokud máte PS5 ovladač, tak se to dělá úplně stejně. Poté se vrátíme zpátky do aplikace Xbox a vpravo nahoře klikneme na ikonu konzole a klikneme tady na vzdálené hraní na tomto zařízení. Když na to klikneme, tak se nám začne přenášet obraz Xboxu do našeho telefonu. No a díky tomuto způsobu budete moci používat PlayStation ovladač ke konzoli Xbox.